Ahoj Lili, já tě tady vítám na stránce Detoxikuj život v mojí komunitě, kde jsou vědomě uvažující lidé, proto jsem si tě sem pozvala a jsem moc ráda za to, že jsi přijala to pozvání. Děkuji za pozvání, moc zdravím. A chtěla bych se tě hned na úvod zeptat. Řekni nám, o čem jsi ještě neměla příležitost nikdy mluvit, co by si ráda o sobě řekla, aby lidé se dozvěděli na úvod nějakou úplně novou informaci. No, já jsem toho říkala už opravdu hodně a většinou mám takový to nacvičený intro, co o sobě musím nezapomenout říct, tak jsem ráda, že je to trošku něco jiného. A paradoxně mě vždycky, nebo ve všech, v každém medailonku se zmíní, že jsem studovala Oxford a LSE, že jo. A podle mě se mě ještě nikdo nikdy nezeptal, co jsem tam studovala. Jako ne ten předmět, jo, ale fakticky. A fakticky ty výzkumy a podobně, což mě trošku mrzí, protože myslím, že ty výzkumy byly dost zajímavý, nebo minimálně ten předmět. A první diplomovou práci já jsem měla týkající se paradoxně právě České republiky. Mm-hmm. A definice národní identity, což mám pocit, že pro tu dnešní dobu je vlastně docela hodně aktuální téma. No to určitě. Tak nám řekni. No, já jsem konkrétně analyzovala to, jak restituční zákony, že jo, po sametové revoluci, v podstatě vytvářely hranice definice identity z nového českého občana, nebo správného občana Nové České republiky, a tím, kdo nebyl pozvan do té kategorie, se vlastně vymezuje to, kdo teda ten dobrý Čech je. Konkrétně vlastně to byly tři skupiny, že jo, primárně to byla bývalá aristokracie, který neměli nárok zpravidla na návrat samozřejmě a cíleně to byly primárně sudetští Němci, což je taková velice temná kapitola v celém tom procesu, no ale paradoxně tím, jak to chronologicky fungovalo po druhé světové, no tak to nebyly ani židovské rodiny, které přišly o majetek ještě o něco dřív. A nebyly to emigranti. Takže vidíme tam hned takovej ten, takovou tu zprávu implicitní, že kdo s náma netrpěl, kdo utek, kdo odešel, kdo to nemusel na vlastní kůži prožít, ten si to nezaslouží, že si to teda ty trošku jiný etnikum té židovské komunity také nemusí zasloužit. Nezacházela bych teď do německé otázky, tam je to více možná pochopitelné, proč by takové úvahy přišly. No a potom samozřejmě i ta finanční stránka věci, že ten, kdo měl přílišně blahobyt, tak nemusí mít nárok, že jo, a pro nějaký návrat do status quo. Byť třeba i některé ty rodiny zde zůstaly, opravdu trpěly, opravdu prošly tím národním utrpením. A nárok přesto nevzniknul. Takže to byla moje práce, což byla vlastně, že jo, na křižovatce politologie a historie, což byly moje dvě fakulty. Studovala jsem hodně ruskou revoluci, jak tu nepovedenou, takže 1905, tak samozřejmě i tu, která dopadla v uvozovkách. 1917 a to bylo takové hodně osobní, protože moje rodina dost utrpěla na následky těchhle z těch historických událostí a potom na LSE tím, že už jsem vlastně měla dost terénního výzkumu, tím, že jsem pracovala se ženama mezi tím, tak já jsem v podstatě chtěla to, co jsem viděla v terénu, zasadit do nějakého teoretického rámce. Tudíž jsem se hodně specializovala, sice ano gender, ale oblast reprodukční politiky, práv, svobody a vůbec otázek kolem plodnosti, těch politických rámců, které tu plodnost definují. A tam zase diplomku jsem měla ohledně bhútánského porodnictví a podle mě to byl jeden z velmi mála západních výzkumů, který se odehrával v terénu v Bhútánu a na základě toho jsem se koukala na genderové dynamiky na porodním sále. To zní hrozně zajímavě a je fakt, že jsem to nikde ještě neslyšela, takže to asi neproběhlo, takže to je taková novinka na naší stránce, že se lidi zase o tobě můžou dozvědět něco víc a něco, co tě nějakým způsobem mohlo i posouvat dál. Chtěla bych se tě zeptat, ty máš holčičku 2,5 roku. Ano. A teďko čekáš další miminko. Plánovala jsi těhotenství takhle brzo? Já teda mám ještě kluka, to mi bude 10. A tam mi ten rozdíl věkový přišel úplně dokonalý. Jako těch 7 let, že už je velký brácha. Možná to bylo dané i tím, jak jsem rodila doma, on toho byl jeden z prvních, kdo ji držel, kdo ji pusinkoval.
i vlastně jsme dost ten porod prožívali spolu, protože to období nebylo úplně lehké a on vlastně byl se mnou v tom prostoru a hodně jsme se tak jako semkli kolem té naší malé rodinky a toho miminka, který přijde. No každopádně tam se mi to hodně líbí. I jak se jim ten vztah vyvíjí, ty 2,5-3 roky, tak si říkám, ne, nevybral bych si to, já bych si určitě vybrala větší věkový rozdíl. Ale nemáš z toho strach, nebo spíš si myslíš, že to bude komplikovanější na ty běžné věci? Strach ne, spíš jako jsem si vědoma toho, že je více pravděpodobné, že to bude těžké. Mm-hmm. A snažím se na to připravit, víš, udělat si prostě patřičné jako kdyby opatření ve svém životě tak, aby jsme to zvládli co nejlépe, aby, čeho se trošku bojím, aby ty starší děti neměly pocit, že najednou nemají mámu, nebo že najednou jim chybí pozornost. V těch 10 už jo, začíná se pomaličku kloubit nějaká puberta, sice v tom prvopočátku, jo, ale už tam ten vzdor a ta potřeba definice ty vlastní identity, ne teda ty národní, že jo, ale ty osobní, tak si říkám, že to není úplně šťastný čas taky. Ale prostě to tak je a já prostě doufám, že nám to všem přinese to, co to přinést má a že to zvládneme. Ono tohle řeší spousta žen, že ve chvíli vlastně, kdy ty děti mají po sobě, tak to má určitý pozitiva jako všechno, ale bojí se právě, jestli dokážou tu pozornost cílit tam, kde je akutně potřeba. Takže přesně. Tohle je otázka, je fajn, že jsi otevřela. A chtěla bych se tě zeptat, Lili, kdybys měla říct, kde se cítíš naplněna, který místo se váže k tobě jako k té tvojí podstatě a kde víš, že se cítíš nejlépe, co by to bylo? Kde by to bylo? No, takový první obrázek, který mě napadá, je moment, kdy já v Bhútánu brzo vstávám a ráda pozoruji úsvit. Mám ráda, že si udělám čaj z citronové trávy, sedím někde na balkóně a vlastně většinou se zvedám lhá z toho údolí a do toho ty barvy toho slunce. A to je asi jediné místo, kde já mám pocit totálního naplnění ve smyslu, že už nic nemusím. Že je vlastně úplně jedno, jestli napíšu dalších 10 knih nebo nic, protože to je vrchol. Jako to je můj osobní vrchol, že jako nic víc není. To je to nejvíc, co můžu v životě být, prožít a jenom tak jako načerpávám, snažím se v tu chvíli hodně zpomalit čas, víš, a fakt nasát si ten okamžik. Tak to je jedna poloha a ta druhá poloha je taková více všední, nicméně stejně krásná a to je, že ráno ke mně vždycky do postele přijdou buď všechny, nebo jenom část dětí, záleží, jak se zrovna budějí a vždycky se snažím udělat trošku jako času ráno, aby jsme tak jako leželi, oni tak jako usínají, znovu se budějí, něco trošku chtějí, si povídáme, takže tady to jako ranní válení se v posteli s dětmi je pro mě hodně důležitý a hodně posvátný čas. Co se narodila dcerka, my tomu říkáme ranní levitování. Je to fajn, když člověk nemusí hned se nastartovat, vejít na tu první dobrou. Z mýho pohledu, když se to vezme, tak jako ten vnější svět nebo ty vnější podmínky by úplně neměly člověka tak definovat. A když v Bhútánu cítíš tady to naplnění a takový to tady a teď, že jsi prostě šťastná, myslíš si, že opravdu je to tím místem, nebo si myslíš, že tam hraje velkou roli i ta energie toho místa, nebo to, že jsi tam prožila třeba samý pozitivní věci. Co si myslíš, že je důvodem, že se tahle tvoje emoce váže k tomu jednomu místu? Určitě to zažíváme na jiných místech, akorát tam to je hned. Tam je to prostě hned silný a se zárukou. Nicméně zdaleka jsem tam neprožila jenom hezké věci. To jako já tam jezdím 13-14 let, pracovala jsem tam v ziskovém, v neziskovém sektoru, mám různé zkušenosti s vládními organizacemi, mám tam krásné zkušenosti, mám tam velmi frustrující zkušenosti. Takže to myslím, že to nebude, to zabarvení. A s tím místem je a není. Já myslím, že každý místo má nějaký svůj punc, svoji energetiku, která vlastně nás může ovlivnit. Nějakým způsobem nám může ukázat část nás samotných. Proto já taky mám ráda cestování, že udělám ten projekt Ecstatic Travel, trošku jako jiný, vědomější způsob procházení cizí krajinou.
Ale určitě to jde i tady. Tady třeba mám místo u Kutný hory, který často dávám na různé sociální sítě, protože mně přijde úplně boží. Já tam vnímám, že tam jsou skály, na kterých jsou draky, jo, když to vezmu přes tu pohádku. A je tam je tam vlastně vrchlice. A já tam zase sedím u té vrchlice, taky s tím čajem, většinou teda nějakým jiným, než citronová tráva. A mám tam, je to jiný pocit, ale je to taky krásný pocit, ano. Myslíš si, že každý člověk by měl mít nějaké svoje takovéto místo? Jo, určitě. Že kdykoliv se tam myhne nebo se tam dostane, že jakoby hned naskočí tady do té fáze. Je to fajn. Myslím, že je důležité mít zdroje. Může to být takto nějaké místo a může to být, a podle mě častěji to ještě bývá vztah. Někdo, s kým se cítíme jako doma, s kým se cítíme v bezpečí, s kým můžeme odložit si masku, může to být rodina, může to být přátelé, to fakt záleží, může to být a je krásný, když to je ten náš intimní partner, samozřejmě vlastně ta náruč, která je zároveň domov, tak to myslím, že jako lidi taky hodně potřebujeme. Lili, teď mě napadlo, vy když jste se s Karlem potkali, věděla jsi hned, že to je on? Jo. Takže... Ale nejenom s Karlem, já jsem věděla u všech svých mužů hned, jako že na první dobrou. A úplně se mi tam tak jako vždycky, jako kdyby promítla nějaká vize budoucnosti. U toho prvního, tak to bylo poprvé, jsem říkala, zrovna ne, to je blbost, jo, tak samozřejmě to naplnilo. U George už jsem věděla, že jo, že tomu můžu důvěřovat, aby to bylo hodně odvážný a absolutně nečekaný, jako opravdu v tom nejméně očekávaném okamžiku. No a u Karla taky, jako přišlo to podezření, já jsem říkala, ne, to jako nemám, teď to mám všechno tak krásný, jako proč bych teď dělala si nějaký v životě bordel v podstatě tím, že bych zamíchala, že s nějakým dalším vztahem, ale stejně. A věděla jsi stejně tak, když nějaký vztah skončil, věděla jsi to taky hned? Takový to odpojení, jako že se změnil z té intimity třeba do přátelství nebo někam jinam, nebo to už nabíhalo postupně? No. Hodně žen jako říká nebo se ptá na tu otázku, že vlastně jak mají poznat, že je čas ze vztahu odejít. Jak bys na to odpověděla ty? No, to je hodně zajímavá, komplikovaná pro mě teda. Otázka. Podle mě může ten vztah dojít k nějakému přirozenému svému konci, jako přátelskému. A může v něm zůstat o něco déle, než je nutné. V zásadě si myslím, že nic špatného na tom není. A potom bohužel ve chvíli, kdy ty vztahy jdou spíš do nějaké konfliktní podoby nebo toxické, tam je hodně důležitý včas odejít. Ale podle čeho? Podle toho zdále mě to vyčerpává nebo vyživuje, že jo? Bohužel spousta žen to poznáš ve chvíli, kdy jsou třeba hodně nemocný, protože jim začne docházet, že ještě sice furt se máme tendenci, podle mě, jako žena zůstává díl, než je to zdravé obecně. Že tak, jak muži třeba odchází z pravidla trošku dřív, než by to mohlo ještě jako dávat smysl zkusit dát něco zpátky dohromady, tak ženy velmi si namlouvají, že to půjde, že ho změní, že to není tak zlý, jako je to velmi silný, nebo častý spíš, tady ta tendence. No a je fajn být na sebe v tomhle laskavá. A jak to poznat? Samozřejmě můžu být konfliktní, že jo, situace. My jsme konec konců s Karlem prošli absolutním jako extrémem nějaký tmy a určitě tam bylo mnoho měsíců, ne-li let, kdy to nebylo primárně jako zdravý a vyživující. Ale já jsem tam vždycky držela nějakou svůj vizi toho, že vím, že to je ono a že to bude dobrý. A často moje hlava říkala, ty jsi si úplně zbláznila, jsi prostě totálně jako suicidální magor, že pořád seš tady. Už dávno si měla odejít, každý bys to dávno poradila. Říkám, no já vím, ale jako jo, a zároveň tam furt mám ten pocit, že jako, že to je živý. Intuitivně jsi to cítilo. No jako to je takový zevnitř. Tep, nějaký žíly. Jo, a vlastně dlouhá léta, to nejsou tak dlouhá léta, to jsou 4 roky, co jsme spolu, ale jako třeba ty 2 roky, co byly fakt těžký, tak pro mě ten moment byl o tom, že když jsme nemluvili, když jsme neargumentovali, nebyli jsme v nějakým jako konfliktu, kdo koho přesvědčí, ale vlastně když jsme na chvíli se dovolili cítit, tak tam pořád byl ten tep, jo, ta žíle.
A moje máma kdysi říkala, mě to hodně vybavilo. Říká, víš, to poznáš podle toho, jestli se tě chce toho člověka dotýkat. A ve chvíli, kdy už ten dotek, jako ne v ten moment, ale obecně, je nepříjemný a nechceš, tak je to pase. Ale dokud přes všechny hádky, přes všechny turbulence je tam furt ta touha se dotknout vzájemná, tak to může mít smysl. To si myslím, že je odpovědí dostatečnou, jakože docela jsi to hezky popsala, že vlastně, když ta žena tápe, tak by jí to mohlo na té křižovatce pomoct, jestli chce nebo nechce. Teďko je doba koronavirová. Chtěla jsem se tě zeptat, je to doba složitá pro mnohé z nás a pro ty vědomé lidi možná trochu méně než pro ty ostatní. Každopádně, jak tato doba ovlivňuje to, co ty děláš? Protože ty pracuješ s ženama, ty nějakým způsobem si jim byla blízko. Jak to vnímáš, že teď je všechno jinak? Mně to chybí. Mně hodně chybí setkání, kruhy, velké rituály. Tak v létě ještě byly, třeba Healing Festival v Brně, nádherný, kde jsem vedla úvodní rituál. A já to mám ráda, přijde mi to, že je to základní přirozená lidská potřeba být v té komunitě, sdílet, dotýkat se, tancovat spolu, vyměňovat vlastně, ale ne přes Skype, ale jako doopravdy komunikovat a že, vyměňovat se energii. Přijde mi to, že je to taková hodně velká krize, kterou si možná ani úplně neuvědomujeme, jakoby ten dopad a ten rozsah. A zároveň nás to jako třeba firmě tolik nepoznamenalo, protože my jedeme hodně online, spoustu věcí jsme překlopili. Osvědčil se mi v podstatě business model dělat mnoho různých věcí, protože z toho vždycky něco přežije, že jo, i když třeba část ne, přesně. Udělali jsme nějaký takový hybridy, že třeba klub, který je hodně interaktivní, kde vlastně se snažíme o takovou trošičku náhradu té živé komunikace, že to není jenom jako videa, ale fakt jako strašně moc živých vysílání a interaktivních skupin a otázek, odpovědí. Jo, takže se snažíme jako vytvářet nějaký prostor, abych si to nahrazovala. Taky určitě při každé příležitosti, když je to aspoň trošku možné, tak my se potkáváme s kým, kdo se na to cítí a s kým to jde. Takže je to jste se přizpůsobili. My jsme se přizpůsobili, v něčem samozřejmě rebelujeme, to neříkám, že ne. A určitě s Karlem patříme k lidem, kteří jsou jako dost v nesouladu s tím, s tou jako partijní linii, která tady zní v éteru, ale co mi přijde, víš, možná ještě víc děsivý, než to, co se děje, je to, že ono to takhle bylo v podstatě asi vždycky ve většině odvětví, co se týká nějakého jako státní správy. Jenže to nebylo tak vidět. Nás, jako tím, že nás nezasahovalo bytostně, že D1 byl a bude asi bohužel vždycky ohromný tunel, že jo, na ohromný kamarádský tendry. A teď to vidíme na těch testech a každý si řekne, ty jo, ale to je divný, ne? On to nařizuje, zároveň on to prodává a zároveň, že jo, ještě z nějakou marží, která je nehorázná, že by to jako bylo v pořádku. Ale vlastně tohle asi zřejmě bylo všude. Je to víc odhalené. A je to nehezké. Je to nehezké a myslím si, že bude muset se něco měnit a že to možná nebude úplně vždycky jako příjemný. Ale zas jako já věřím a doufám, že ta očista bude ku prospěchu věci. Byť třeba to, co se děje jako s OSVČ sektorem, a s lidma, který podnikají a s dětma, který nemůžou do škol, nemají sociální kontakt, jako je mi z toho hodně smutno. A teď ani třeba nemluvím, taková speciální kategorie jsou samoživitelé, převážně ženy, byť jsou tam asi 10% mužů. A podle mě běžný člověk ani si vlastně nepřipustí, že v naší evropské realitě může existovat jako taková brutální míra bídy v takovém rozsahu, která se teď prohlubila velmi. My si to připouštíme, že někde v Africe, jo, děti trpí hlady, ale že to může být sousedka odvedle, to je příliš náročná myšlenka, ale je to tak a je to tady. Já tím, že spolupracuju s azylovými domy, tak to vidím v té první linii a musím říct, že opravdu je to extrémní. Je to extrémní teď, co se vlastně ukázalo. I když z mýho pohledu je možná dobře, že se to ukázalo, protože dlouhý roky jako ty hlasy těch samoživitelek nechtěl nikdo moc slyšet. Takže možná díky něčemu
co vypadá na první pohled špatný, vznikne něco hodně dobrýho. Taky doufám. A chtěla jsem se tě zeptat, když je nějaká krize, nebo když někdo prožívá takovou svou osobní krizi, nějaký svůj boj a propadá se do negativních emocí, to se děje mnoha lidem a ne každý je schopen to myšlení nějakým zásadním a takovým urychlovacím způsobem překlopit na tu prospěšnou linku. Když se to stane tobě, když třeba je toho moc, nebo když na tebe toho útočí moc a vnímá, že ty emoce jdou zkrátka tím směrem, kde je nechceš mít, co děláš, jak ty se proti tomu bráníš, Lili, nebo jaký máš osvědčený triky, jak to zastavit, nebo alespoň zastavit, když ne úplně otočit? Podle mě je nesmírně důležitý nejdřív se zbavit, nebo nezbavit, nejdřív projevit ten náboj, jakoby to intenzitu té emoce. A každému fungují jiné způsoby. Pro mě je to třeba tanec, nebo klidně jako pohyb. Tanec zní tak jako umělecký pohyb tělem. Dech, pohyb, zvuk, klidně křičet, nebo to může být nadávky, zpěv, to je jedno, ale vlastně, který opravdu vyjádřej a daj průchod tomu, tomu náboji, toho pocitu. Tím nevyřešíme ten problém, ale je to jako prostě hrnec, který je natlakovaný, tak aby nevybouch, musíme vypustit páru trošku nejdřív. Někomu pomáhá psát dopisy, jo, nebo křičet třeba na nějakého plyšového medvídka, jako kdyby to byla ta dotyčná tchýně, dejme tomu. Jo, těch technik je víc, my to třeba řešíme v emočním detoxu, ale ten základ, dech, pohyb a zvuk. To, když se zapojí, tak za mě vlastně to tělo nebo ten systém má obrovskou příležitost se detoxifikovat. A potom můžeme se už podívat trošku jasnější mysli na ten skutečný problém. A třeba zjistíme, že tam není vlastně co řešit. Že to byl jenom hejt, který vůbec nemusíme nějak jako dál zkoumat. A nebo zjistíme, že tam ten problém je a je potřeba, teď nevím, se soudit, jo, nebo zavolat, domluvit se, udělat nějakou strategii. Ale myslím si, že co je velice neprospěšné a co zpravidla děláme, je, že jednáme v emoci. Že tam je ta obrovská emoce a teď my z ty emoce začneme rovnou jednat. Tak. A zpravidla to, co uděláme v té emoci, není úplně dlouhodobě to nejvíc moudré, je moje zkušenost. A jsi zastánkyní toho, když člověk jakoby chce něco změnit a za něčím směřuje, aby ta koncentrace byla přímo na ten cíl nebo vlastně na tu cílovou pásku, kam směřujeme, nebo si myslíš, že je na takové té cestě k tomu prospěšnému myšlení lepší se zaměřit na jednotlivé kroky? Jde mi o tu úplnou pozornost, protože na to má každý člověk trochu jiný názor. Já třeba jsem zastáncem toho, že by ta cesta měla být rozfázovaná a vždycky bychom měli cílit na ten dílčí úkon, protože ve chvíli, kdy nějaký dílčí úkon uděláme, něco se nám povede, tak nás to namotivuje, povede se nám to další a postupujeme dopředu. Ale mnoho lidí říká, že je lepší držet pozornost u té cílové pásky, která je někde tam v dálce. Jak to vnímáš ty? Nebo jak to děláš ty, když prostě máš nějaký sen a chceš si ho splnit? Jo, my jsme tohle hodně řešili kolem nového roku teď, že? Protože se dělají vision boardy nebo mapy snů a tohle je taková klasická otázka. Já myslím, že je důležitý oboje, že je dobrý tam mít tu zářivou hvězdu, tu polárku, která prostě může být třeba i taková ta vize za 10-20 let, jo? Něco kam dneska nedosažitelného, ale co mi svítí na cestu, to myslím, že je hodně důležitý. A zároveň ano, mít tam drobné věci. Já třeba potom u těch vision boardů konkrétně i doporučuju, dejte si tam fakt něco banálního, co víte, že se splní. Nebo co víte, že si půjdete a koupíte. Abyste si prostě nastartovali takový ten proces, plní se to, daří se mi. Jo? První krok, druhý krok. Takže určitě jo. Nicméně, podle mě je, u těch dílčích kroků je jedno riziko. A to je to, že my si vymyslíme nějakou cestičku a může se stát, že jsme si ji nevymysleli úplně optimálně. A když potom lpíme na těch krocích, že to musí být tak, tak může se stát, že nějaká mnohem jednodušší nebo zajímavější cesta nám unikne. Protože jsme příliš fokusovaní na těch kručkách, které jsme si naplánovali. Tak to je jako jediný riziko, který tam vnímám a mně rozhodně se stalo hodněkrát, že ten cíl jsem já prostě měla takhle, jo, nějakým způsobem vymyšlený, protože taky moje myšlení vychází z mých zkušeností, že jo, z mých filtrů a tak dále.
A nakonec se to stalo, ale vlastně doletěla jsem tam tak. Tudíž podle mě určitá otevřenost myslí, že třeba mi přijde úplně jiný plán nakonec, nebo úplně jiná cesta realizace je důležitá. Tak z mýho pohledu je tam poměrně důležitý dělat si i tu zpětnou vazbu. Jo, třeba po nějakém kratším úseku a otáčet se trošičku i dozadu. Jakoby. Zeptám se tě, dokážeš z tvojí minulosti, z toho, co už se stalo, čerpat jako z archivu jenom prospěšné věci, nebo se ti někdy ještě stane, že se vynoří něco špatného, co bys tam vlastně už mohla nechat? Jo, určitě se stává, že ve chvíli, kdy v tom vztahu se objevuje něco, co má podobnou příchuť, jako něco z těch jako hodně bolavých věcí z minulosti, tak lhala bych, kdyby řekla, že to mám vyřešený. Jako může se stát, že mi to tam naskočí a najednou prostě z něčeho, co je vlastně, co by mohlo být jako docela malý a lokální, je takový monstrum, že se vlastně ani nevejde do místnosti. To se děje. A to se dělo hodně a řekla bych, že jako jsem v tom velmi už pokročila do nějaký jako pohody a náhledu a láskavosti a tak dále. Ale jako jo. A bolí to. Myslíš si, Lili, že je dost laskavosti mezi lidmi? Ne, myslím si, že nebo není dost. Dost pro co? Jako myslím si, že je vždycky prostor pro to být víc laskavý, víc pozorný. Primárně k sobě. Když jsme laskaví k sobě, budeme laskaví k ostatním. Přirozeně víc. Ale jakoby i mezi sebou. Že ta laskavost je natolik blahodatná, drahocenná a přitom vlastně většinou nic nestojí, že jo? To nejsou žádné velké hrdinské činy, to jsou úsměvy, to jsou drobný, přesně, drobné interakce, ale dělá to život tak krásný. Já myslím, že všichni máme ten moment, kdy jsme třeba jeli tramvají a usmála se na nás paní na zastávce a úplně nám to prozářilo den. Tak vlastně proč si nedopřát tuhle tu podporu, která nestojí zkrátka nic? Lili, chtěla jsem se zeptat, jsi maminka, stává se ti někdy, nebo stálo se ti někdy, hodně žen se mě na to ptá, že jsi se jako maminka trošku ztratila sama sobě, že jsi vnímala, že třeba ta mateřská role byla tak dominantní, že zmizela Lili, jako určitá forma tý Lili. A pokud se ti to stalo, tak jak se ti povedlo jí nalézt nebo najít zpátky? Úplně bych řekla, že se mi to nestalo. Já jsem pracovala prostě v den porodu vždycky a i den po porodu v obou případech. Ne, že bych musela, nebyla jsem k tomu donucena jakoby nějakou bídou, ale prostě jsem chtěla, já jsem vždycky chtěla tvořit, dělám to, protože chci. Nicméně, pamatuju si na ten moment, kdy jsem poprvé letěla bez syna. Myslím si, že mu bylo třeba rok a půl, dva roky, nevím. Jo, ale byl takový jako malý. A jak jsem šla letištěm, teď jsem řeště mě, jsem měla asi jako takhle jako hodně výrazný kojící prsa, to tomu asi přespělo, tak najednou jsem si říkala, to je zajímavý, to je úplně jiný druh vlastně reakcí nebo pozornosti, kterou vyvolávám. Nebyla nějaká jako nepříjemná, úplně jiná. Říkám, ty jo, no vlastně já si tohle pamatuju, než jsem toho malýho měla. A vlastně teď najednou z ty maminky, která tam furt v nosítku, že jo, plínky, něco. Pořád někde něco. Tak vlastně jsem šla jenom jako za sebe, za tu jako ještě velice mladou, tehdy dívku, zřejmě jako s dost atraktivní postavou a podobně. A fakt ten svět jako měl úplně jinou odezvu. A jako jo, byl to takový aha moment. Takže určitě nějakou část sebe jsem měla utlumenou v ranním mateřství, která potom vlastně se vracela asi ne úplně ve stejné podobě. A je to zajímavý, ale já jsem spíš hodně zápasila, víš, u malýho v podstatě s poporodní depresi. Ne dlouho, ale velmi intenzivně. Takže spíš mám tuhle zkušenost a tam mně přijde hodně důležitý říct, že jsou to často maličkosti. Jo, že stačí jako hrozně málo v tom křehkém šesti nedělí, nebo ono jsou to spíš za mě takový 3 měsíce, kde je to jako fakt křehký. Že stačí hodně málo, aby z toho byla totální euforie, protože ty hormony jsou šílený. Stejně naopak. A že opravdu, jestli můžem něco udělat pro sebe navzájem, je jako dávat pozornost kolem těch žen, které v tom období jsou, protože to úplně malilinko, co nám vůbec nic neubere,
pro něj může být opravdu rozdíl mezi tou totální extázi, která položí začátky vztahu, že jo, s dítětem, se světem, pro to dítě se světem, které vlastně budou mít doživotní konsekvence pro oba, a nebo toho, že ta žena může spadnout na jako strašný dno, kde se dějou fakt strašné věci, když už na tom člověk je a vypadá to, že ta tma je jako neprůstřelná, ona není, ale tam dole. To tak vypadá. Ten pocit je takový, že to nikdy neskončí. A jako není východisko. Takže proto si myslím, že tady ta ženská jako jsou náležitost, já tomu říkám sesterství, ale taková fakt jako laskavost k sobě navzájem. Dneska seš to spíš ty, zítra to budu já, jo? Jakoby je něco, co my nevyužíváme vůbec naplno, tenhle potenciál. Je to škoda, protože v tom jsou skryty velký dary a velká opora. Chtěla bych se tě zeptat, jsi taky rodila doma? Stejně jako já. Bojovala jsi s nějakýma předsudkama? Nebo už máš kolem sebe lidi, kteří tě v tom vyloženě podporovali? Já jsem s nimi nebojovala. Já jsem si byla hodně jistá tím, že budu rodit doma, pokud to bude v pořádku. Já jsem se možná špatně vyjádřila. Nemyslím, jestli zbojovala, ale jestli ti někdo dával najevo nesouhlas. Jestli někdo měl potřebu ti to sdělit. Jo, určitě, určitě. Ale tím, že já jsem v tom poli byla profesně delší dobu jako důla, jako lektorka předporodní přípravy. Byla jsi si jistá. Tak já jsem ty nesouhlasy slýchala celou dobu, jako já jsem je věděla, takže to nebylo jako, že najednou tím, že jsem těhotná, jsem začala vnímat, že jo, nějaký negativní zpětný vazby. Ale hlavně já jsem ani neměla to, že budu rodit doma. Já jsem každému vysvětlila, že já budu rodit tam, kde v tu chvíli budu mít pocit, že chci být, kde se cítím bezpečně a kde budu mít to zázemí, které potřebuju. A to může být cokoliv. To prostě teď nevíme, proto mám to zařízené na všechny možné varianty, což jsem skutečně měla. A zároveň já právě mám to zázemí v té statistice, v té metodologii, v tom, že jsem dělala výzkum. Takže mě většinou nestojí za to tím lidem vysvětlovat. Mně to přijde tak hloupý, ty argumenty. Když někdo argumentuje, aniž by věděl v podstatě cokoliv, aniž by se opíral o cokoliv jiného, než jenom nějaký mýtus, absolutně nepodložený hysterický mýtus, tak ale výjimečně, když je to inteligentní člověk, nebo když jako třeba si špatně vyinterpretoval nějakou metodologickou chybu, tak jako ráda vysvětlím a mám na to tolik argumentů, že já to beru, že když už mi to za to stojí, tak takový to, tak pojďte, já vám tu přednášku teda udělám. Jo? A vím, jakože to není jako, že mám pravdu, ale prostě vím, jaká jsou čísla, jo, a tam není co řešit. Chtěla bych se tě zeptat, máš nějaké pochybnosti o sobě? Nějaké pochybnosti, které tě ještě občas zasáhnou? Něco třeba, co bys si chtěla sdílet a na čem pracuješ ještě sama v sobě? Něco v čem jako... Určitě, jako neustále na něčem pracuji, v podstatě neustále mám pocit, že je a tamhle ještě něco a to já neumím a to se ani třeba nechci učit, jo, jako takový můj poslední, to je spíš vtip, ale jako můj poslední bod, kdy jsem se fakt vyděsila, bylo, když začal se šířit Clubhouse. A já jsem říkala, ježišmarja, já jsem se teď naučila konečně ovládat aspoň trochu ten Instagram. A přišel Clubhouse. A přišel Clubhouse a já už nemůžu prostě další sociální sítě, nechci, já vůbec nechci sociální sítě žádný spravovat. Mně to nejde, já to nemám jako nějakou svoji přirozenost, prostě já to dělám, protože je to marketing. Tak jako ten Clubhouse to mě dost zdeptal. Nicméně vím, že ze mě nikdy nebude jako skvělý sociální marketér, ale že bych jako já sama se sebou měla nějaký super hluboký problém, to si úplně nemyslím, jsem si vědoma toho, že tady a tam ještě číhají nějaký místečka, který je prostě potřeba opečovat, že určitě je tam spousta práce, samozřejmě sama docházím na určité terapie, jo, jezdím si sama na různé retreaty, že jo, třeba na Saharu, což je pro mě taková velká věc, když jako jedu na Vision Quest, já nemůžu vést semináře, aniž bych jezdila jako účastník, protože já si myslím, že je velice důležitý a zdravý si neustále zažívat tu pozici, jaký to je, když člověk přijímá. Takže jako práce je spousta, ale spíš to beru jako takový krásný, že si můžu dopřát příležitost, víš, zkoumat se dál, byť to třeba může být přešílený emoce a podobně. A nějaké jako odkrývání minulých zranění. Že je vlastně super, že tu možnost mám, že vůbec k tomu mám ten čas a ten prostor a tu příležitost a ty nástroje. Určitě. Chtěla bych se tě, Lili, zeptat, když si promítneš třeba poslední půl rok. Dokážeš si vybavit za poslední půl rok, kdy jsi byla nejvíc šťastná? Kdy jsi měla takovej ten pocit, jako jo, to je ono.
takovej ten emoční výkyv. Nemyslím takový to plnohodnotný štěstí, stabilní, ale... Jo, já jsem měla jako většinou ty moje velmi intenzivní pocity souvisejí s partnerstvím. Tudíž jo, dokážu se vybavit nějaké konkrétní okamžiky nebo periody, kde prostě to štěstí bylo takové intenzivní, hmatatelný, jo, a nebo to byly jako konkrétní činy. A dokážeš z těchto okamžiků zpětně čerpat? Jsou pro tebe důležitý? Vracíš se k ním? To bych neřekla. Jsou prožitý, jsou odžitý. Není to škoda? Já jsem za ně vděčná. Jsem za ně vděčná. Určitě je velmi používám při analýze. Víš, když se dělám jako bilanci, jo, ne, kam, proč, tak se mapuju, co vlastně byly ty momenty, ty lidi, ty pracovní záležitosti, kde jsem cítila naplnění, abych v nich víc pokračovala, že? A naopak vlastně, co jsou ty místa, který spíš vnímám jako oslabující... Nedávat jim pozornost. Ano, přesně. Tak jak je spíš jako vyřazovat ze svého života s úctou a vděčnosti. Když se řekne slovo vděčnost, teď už ji prožíváš, tak to je hmatatelný, ale vzpomeneš si, kdy opravdu jsi se začala vděčností do hloubky zaobírat, kdy jakoby jsi uvědomila, jakou sílu ta vděčnost má. Hodně lidí, že jo, tak když jsme třeba mladí nebo dospíváme, tak nám to tak nepřijde. Co byl ten tvůj moment, kdy jsi uvědomila, že ta každodenní vděčnost je fakt důležitá? Tak určitě, když jsem začala se zabývat nějakou formou, jak myšlenka ovlivňuje realitu, manifestace, tady ta celá rovina, tak tam mi přijde, že vděčnost je vlastně největší klíč, který tam jako nějaký singulární klíč, tak je vděčnost. Určitě, když jsem vstoupila už na tu cestu ceremonialistky a v chrámu, a ono v podstatě modlitba vždycky vychází, že jo, ze dvou míst. Buď ten základ je vděčnost, ať už se děje cokoliv, jakoby pokora vděčnost, anebo je to stížnost. To jsou takové dvě polohy, ze kterých většina modlitev plyne, tak tam si myslím, že bych to začala, že jsem to začala dávat do slov a do konceptu, jo, tu důležitost. Když o tom mluvíš. Ale třeba se pamatuju velmi, velmi, jak jsem byla na Oxfordu ještě na pohovoru v 16. A to jsem samozřejmě ještě nemohla vědět, jestli se tam dostanu. Jo, to bylo ještě asi 10 pohovorů, než vůbec jsem se dostala jako do dalšího kola výběrového řízení. Ale já jsem byla tak neskutečně jako naplněna tím místem a vůbec to, že tam ten týden jsem a můžu se vlastně jako dotknout těch knih a těch archívů a těch profesorů, jo, jako takhle nablízko, tak tam si pamatuju, že jsem říkala, wow, tohle je fakt jako něco. Byl to splněný sen tehdejší dobu? Byl to tvůj sen? Ne, nebyl. Já jsem chtěla samozřejmě jít na dobrou vysokou školu, to je jasný, ale já jsem třeba měla v záloze, že bych šla na McGill v Quebecu, kam jsem dokonce měla velmi lákavý jako finanční podmínky, že by mi dali obrovský stipendium za to, že jsem měla ty podklady takový, jaký jsem měla. Nicméně, a byla jsem s tím jako úplně OK, že půjdu do ty Kanady. Ale já jsem spíš, když jsem zažila ten Oxford, já bych nemohla mít sen, protože bych nevěděla, o čem snít. Já jsem tam byla jednou jako dítě, ale vlastně jsem na to neměla ani vzpomínku. Ale když jsem tam přijela a když jsem prošla, víš, těma budovama, tou historii, to bylo něco. To bylo fakt jako tak krásný, pohádkový. To město jako z turistického pohledu je taky krásný. To je jasný, že od architektura, historie. Ale najednou, když člověk získá v uvozovkách ten klíč a může tam jít do těch útrob, to má, jako má to sílu, to místo pro mě má sílu, ta instituce pro mě má sílu, mám k ní obrovskou úctu a i vděčnost za to, že jsem mohla být součástí. Takže můžu být součástí, samozřejmě ten přístup tam pořád mám díky tomu, že jsem alumná. To je taky takový magický, že se vytáhnu kartičku a najednou můžu někam, kam vlastně, jako kdy to se můžu přivodit. Jo. Když si uvědomíš, Lili, že se teď třeba dívají ženy, které zrovna jsou opravdu neprospěšné situace. Je úplně jedno v jaký, protože co pro jednu ženu může být těžký, pro druhou ne a naopak. Ale myslím takovou ten osobní pocit toho, že se všechno nějakým způsobem hroutí, jsem na dně, necítím se dobře. Co bys takovým ženám vzkázala? Co ti přijde důležitý tady předat jako poselství? Bych se vrátila k té laskavosti. Jako zastavit se na chvíli.
a zkusit najít v rámci možností těch pár, klidně jenom pár málo drobných prožitků, které pro mě budou výživu, které mi udělají radost a dopřát si to. Klidně v tom jako strašně omezeným časovým úseku, že si dám kafe na balkóně jo, a budu se koukat, protože mám hezký výhled z balkónu. Jo, nebo že se napustím vanu, jako změnit tu tendenci. Jo. Jedu v nějaký tendenci, v nějakém poli, zastavit se a zkusit aspoň trošku přehodit to nastavení do toho, kdy budu trošku víc vyživená. A zpravidla nám chybí spánek úplně nejvíc. Takže já vždycky doporučuji jako nezanedbávat to, prostě jít se vyspat. To je tak důležitý, tak posvátný, když to jako řeknu úplně primitivně. A přitom my vlastně jsme jako v podstatě všichni chronicky nevyspalí. A to je tak nezdravý a má to takový dopady na všechny roviny našeho života. Ale všechno nám přijde důležitější než ten spánek. Jo, radši sjíždíme prostě hodiny sociální sítě, než aby jsme se šli odpočinout. K tomu patří potom právě jakoby péče o tělo, jo, což může být ta vana, nebo ta masáž, nebo krém, jo, a tak dále. K tomu patří jídlo. Vůbec to nemám, když nemám dobrou stravu, nemám ty dobrý molekuly, tak z čeho moje tělo má čerpat? Takže tady ty tři základy klidně a potom velmi důležitý. Výživa pro tělo a potom, co je výživa pro moji duši. A to už je třeba to kafe s tím výhledem. Pustit si písničku, se zatancovat. Koupit si kytičku, jednu kytičku, klidně levnou kytičku, jo? Ale mít tu kytičku na stole a najednou to může nastartovat takový pocit jakoby krásy, noblesy a důstojnosti. A fakt tomu může stačit jedna kytička, nemusí to být jako 121 růží. Co mě vyživuje? Přeči si kus knihy, byť malinký, báseň. Co mě vyživuje? Mně se na tohle hodně líbí sufiský příběh, nebo přísloví, to jedno, že když se Hadža Nasreddina zeptali, co by udělal, kdyby měl dvě mince, tak on odpovídá, no tak za jednu minci bych si koupil chleba, že potřebuji vyživit své tělo, a za druhou minci bych si koupil růži, protože potřebuji vyživit svou duši. A jak říkáš, každá jsme individuální, proto nechce žádný recepty, ne každý ta růže něco řekne. Ale co vyživí moje tělo a co vyživí moji duši? Tam začít. Takže já ti, Lili, moc děkuju za tvoje slova, za poselství pro ty ženy, které se teď necítí dobře, a budu moc ráda, když se tady zase potkáme. Děkuji. Měj se krásně, ať se ti všechno daří. Děkuji. Děkuji tobě taky a vám taky a moc nám všem držím palce. Mějte se krásně. Mějte se krásně. Změňte svůj život právě teď. www.detoxikujživot.cz